Dobrý den, milí diváci, vítám vás u sledování Hvězdných hrad. Natáčíme období před podzimní rovnodenností, která nastane v pátek 23. září tohoto roku ve 3 ráno 3 hodiny 04 minut. A znamená to vlastně, že slunce vstupuje do znamení vah a to je znamení, které žádá tu rovnováhu. A ukazuje to i na to, že vlastně světlo i tma a celý ten den i noc jsou stejně dlouhé. Ale začíná vlastně období, kdy se prodlužuje tma a světlo ustupuje. A tak i my se musíme naladit na rovnováhu v našich životech. A vlastně podzimní rovnodennost je prvním dnem toho podzimu. A my slavíme tento den vlastně lidé po celém světě, různá společenství, zástupci různých jako náboženských směrů a tak dále, pohanských, křesťanských a tak dále, tak se snažíme se naladit na tu změnu v té přírodě. Je to období sklizně, je to období sběru, kdy vlastně slavíme to vyvrcholení toho letního času a ten přechod do toho podzimu. Podzimní rovnodennost, říká se jí také Mabon nebo Alban Alfred anebo Mean vom Herr. Božstva, která patří k tomuto kouzelnému dni, je Modron, Bonadea, božství, které představují úrodu, sklizeň, což je taky Persefona, Deméter, Ceres, Epona a také zelený muž, Thor, Toft, Bacchus a Dionysos a různá božstva, která vlastně personifikují sběr vína, úrody, jablek, všeho, co dozrává s tím podzimem. A právě Mabon znamená vlastně sklizeň. V tomto okamžiku se je všechno v přírodě v dokonalé rovnováze. A my sklízíme i my lidé to, co jsme zaseli za celý ten rok a máme vzdát takový hold a díky za tu úrodu, za to všechno, co, za tu hojnost, co máme, co nám naše země dává. A i když se k ní chováme často opravdu nepěkně, tak země stále nás vlastně nese, živí a stále rodí různé plody, dává nám to, co potřebujeme. A pro nás lidi to často znamená, že máme vlastně dokončovat určité projekty, že i máme sklízet, co za toho 3/4 roku v podstatě jsme zaseli, ať již v oblasti pracovní, kariéry, anebo v oblasti vztahové, protože právě znamení vah patří partnerským vztahům. Ovládají sedmý dům, takzvaný descendent, partnerské vztahy. Právě pro zástupce znamení vah jsou vztahové věci a partnerství to nejdůležitější, co v životě řeší. Doma si můžeme udělat rituál, vytvořit nějaký oltář na přivítání toho podzimního období, takže můžeme si tam dát různé plody, dýně, květiny, kameny, svůj prostor osobní vlastně vyčistit třeba šalvějí nebo jakýmkoliv kadidlem, to, co máme v oblivě. Máme taky tvořit, protože je to vlastně tvorba, takže vyřezávat různé věci, malovat, vytvářet šperky, různá přáníčka a tak dále. A máme si udělat čas taky na určité rozjímání, sklidnění. Máme vlastně se zamyslet nad tím, co chceme dál vytvářet, budovat, jakým směrem se vydat. Rituál můžeme vytvořit třeba tím, že děkujeme za vnitřní sklizeň, nejen tu vnější hmotnou, to, co jsme sklidili, to, co jsme
třeba si nakoupili, zavařili a tak dále, ale je to i vnitřní sklizeň. Je to to, co jsme získali i prací na sobě, co se u nás změnilo, čeho jsme dosáhli, co jsme prožili. Vlastně máme být vděční i za svůj život, za všechno, co prožíváme v tom dobrém duchu i v tom náročném a těžším. A svůj osobní prostor můžeme proměnit na opravdu čistý, posvátný prostor. Takže budeme očekávat, že vlastně s tím podzimem se přesouváme spíš domů, do toho domova, do tepla, které snad budeme mít. Věřím tomu, že se uspořádají i ty problémy kolem těch energií. Takže si vytvoříme doma to, co nás těší, opravdu tu domácí pohodu, to teplo toho domova, a uklidíme si, a dáme pryč věci, které už opravdu nepotřebujeme, a přineseme domů světlo, takže můžeme i zapalovat různé svíčky a vlastně tu temnotu, tu vnější, prozářit i tím vnitřním světlem, že si plánujeme věci, které chceme dosáhnout, to, co chceme udělat nejen pro sebe, ale i pro druhé. Takovým symbolem tohoto období jsou právě jablka, ale také víno, které v tomto období vlastně se sklízí, a takže můžeme popíjet i vinné mošty, nebo ten burčák, nebo opravdu dobré víno z bývalých ročníků. Pro duchovně otevřené lidi je před námi cesta zase dalšího rozvoje. Ten rozvoj je nejen v oblasti pracovní kariéry a v duchovním rozvoji, ale také v oblasti vztahu. Hledáme a jsme s těmi, s kterými se rozumíme, s kterými máme hodně společného, kteří nás podporují a my je. Znamení vah, jak jsem již říkala, je o partnerství. To partnerství je mezi námi všemi lidmi. To není jenom s partnerem, s rodinou, ale i s přáteli, sousedy, spolupracovníky. My opravdu máme očistit ty vztahy. A nikdo z nás není dokonalý. A jak řekl Ježíš Kristus, hoď kamenem. Ano, my všichni máme spoustu chyb a musíme se přijímat, nebo měli bychom se přijímat, tolerovat a navzájem se podporovat, když už jsme se tady vyprojektovali tuto dobu na této zemi. A barvy, které vlastně nám pomohou k té rovnováze v tomto období, tak to je zelená, to je ta léčivá barva hojnosti, ale také oranžová, to je barva energie, tepla, barva bílá, to je barva čistoty, barva růžová, to je barva lásky a propojení. Bylinky, které podpoří tyto energie, to je obilí, bez, žebříček, čemeřice, vrba, její listy a větvičky, skořice, peliněk a také jehlice, jehličí a kmín. Při tom rituálu nebo té meditaci nebo tom naladění se zaměřujeme na tři podstatné věci. A to jsou témata vděčnosti za to, co máme, za úrodu tohoto roku. Je to téma a prosba za požehnání v partnerských vztazích a za lásku, prosíme za lásku, protože to musíme neustále obnovovat. A také prosba za pevné zdraví. Vytvořila jsem horoskop na podzimní rovnodennost na 23. září na 3 hodiny a 4 minuty ráno. V horoskopu vychází naše slunce, vychází slunce, které vstupuje do znamení vah v druhém domě, což jsou vlastně potřeby materiální. Jak se dobře zajistit na další období, je tady taky Venuše, planeta, která patří ke znamení vah, také Merkur, planeta komunikace, planeta informací a tak dále. Takže tyto tři vlastně silné planety nám ukazují, že máme se zaměřit
přirozeně na to, jak budeme spravovat hmotné statky. Ta hmota, to je i naše tělo, jak se budeme starat o naše tělo, jakým směrem se chceme vydat, co všechno naplánujeme na období, které bude před námi v oblasti práce, kariéry, hmotných statků a tak dále. Ascendent tohoto okamžiku je ve znamení lva, což je silná energie, takže taková expanze, že mnozí z nás, kdo se naladí zrovna na tyto energie, budou mít sílu se nějak prosadit, ozvat se, nebát se. Je tam také Luna v tom prvním domě, což je velmi důležitá planeta vždycky na ascendentu. A ta ukazuje i na to, jak máme být citliví. Zase je to vlastně hmota, majetek, to, co spravujeme. Takže opravdu půjde hodně o to, jak se zaměříme na zdravý vztah k materiálnímu světu, který nám nemá ani nás ovládat, ale kterým nemáme ani opovrhovat, protože celou vlastně ten hmotný svět stvořil duchovní hierarchie, to božství. A sedmý dům, který je velmi důležitý, a to jsou právě partnerské vztahy, který patří ke znamení vah, jak jsem říkala, tak tam je, ten je ve znamení vodnáře, což je taková ta volnost, nadhled, spolupráce, a je tu Saturn. Saturn je planeta takového prověřování, zkoušek, nějakého vlastně omezení, takže lze z toho vyčíst, že u mnohých z nás půjde o vlastně takové prověření partnerských vztahů, jestli chceme dál jít spolu prostě tou cestou, životem, jestli se cítíme ve vztahu opravdu svobodní, jestli nás vlastně nedusí, ty vztahy jsou často velmi dusivé, manipulativní a tak dále. A my všichni potřebujeme v životě tu svobodu, je možné, že v období nastávajícím mnozí z nás budou řešit vlastně, jak nastavit tu pravou míru v oblasti partnerské, v oblasti lásky. Samozřejmě to můžeme stáhnout i na nějakou spolupráci s ostatními. Není to jenom o partnerských vztazích, je to také o tom, o spolupráci, že se nenecháme využívat, že vlastně to, co dáváme, ta energie, kterou vydáváme, se nám taky jako vrací pěkně. Takže horoskop tady toho okamžiku je docela náročný, všechno je to hodně o hmotě, o vztazích, na kterých nakonec se opravdu nejvíc učíme, právě v oblasti vztahu. Takže milí diváci, já vám přeju a sobě také, aby jsme zvládali tyto oblasti co nejlépe a nahlédneme do tarotových karet na předpověď pro každé znamení. Poselství pro znamení Berana. Pro znamení Berana vyšla karta z Velké arkány tarotu s číslem 16 a to je karta Věž. Karta Věž vždycky ukazuje na určité náhlé změny v našem životě. Jestliže se neposouváme a neměníme, tak jako jak se říká, jestliže na sobě nepracuješ, bude na tobě pracováno. Je to náhlá, nečekaná změna, ale vezměme to i pozitivně, protože někdy, když se neumíme rozhodnout a ať již v nějaké partnerské, pracovní, jakékoliv oblasti, tak to zařídí v úvozovkách ten osud za nás. Takže karta Věž ukazuje na velké, náhlé změny v životě Beranů. Poselství pro znamení Berana. Slunce. Slunce je největším z bohů v nebi a jemu, jakožto svému nebeskému králi, se všichni ostatní nebeští bozy podvolují. Je to informace o
energii, kterou mají vlastně berani čerpat. I když to sluníčko, to světlo už ustupuje, bude víc tmy v tom období toho podzimu a zimy, tak máte hledat zdroj radosti, štěstí, energie. A to je právě ta sluneční energie anebo různé aktivity, dělat to, co vás baví a těší a tak dále. Poselství pro znamení býka. Vyšla karta Velké arkány s číslem 0, což je blázen. A ta říká všem zrozencům znamení býka, hledejte nadhled, hledejte lehkost života, netrapte se zbytečně věcmi, které nemůžete změnit. Změnit můžete jenom sami sebe. Takže prostě chce to tu lehkost, nadhled, toleranci a lásku k životu. Lásku k těm změnám, k proměnám, které přicházejí. Poselství přídavné pro znamení býka. Vychází karta oči. Vše, co může oko spatřit, je pouhým přeludem a nejasným obrysem. To, co oči spatřit nemohou, je skutečnou podobou krásy a dobra. Poselství pro znamení blíženců. Vyšla karta s číslem 11, spravedlnost. Hledejte spravedlnost a pravou míru ve všem, co zažíváte. Tady je ta dvojjedinost taky. Čili tato karta nám říká, že máme být v tom středu, milí blíženci, že máte hledat ten střed, nic nepřehánět, ale opravdu se věnovat věcem, zacílit na jednu věc a zvládnout ji a pak na další a další. Nebýt rozptýlení v tom světě těch informací, ve světě hmoty a různých zážitků. Tak ještě přídavná karta poselství pro znamení blíženců. Vyšla karta pochopení. Pokud dokážeš pochopit Boha, pak pochopíš i krásu a dobro. Krása není s ničím srovnatelná a dobro v tomto světě je jen tím, v čem není mnoho zla. Poselství pro znamení raka. Pro znamení raka vyšla karta s číslem 18 a je to luna, měsíc. Čili to je planeta, která právě k tomuto znamení patří. Je o těch různých našich náladách, je o cyklech měsíce, na které právě toto znamení se má nejvíce hladit, protože luna je jejich vládnoucí planetou. Takže sledujte cykly luny, ať s ní dokážete sladit rytmus svého života, svoje tělesné, fyzické i duševní vlastně zdraví. Vytáhnu přídavnou kartu poselství pro znamení raka. Lidský úděl. Lidským údělem je rozjímat o božím díle. Člověk byl totiž stvořen, aby hleděl na vesmír s bázní plnou údivu a tak poznával svého tvůrce. Výklad pro znamení lva. Vyšla karta z Velké arkány s číslem 7 a to je vůz. Vůz je kartou, která vlastně ukazuje tu nutnost té rovnováhy. My žijeme ve světě polarit, je tu temnota, je tu světlo, které představují právě tyto dva koně, nebo swingy, nebo kočky, jak v jakém
tarotu ty umělci vlastně to symbolizovali. Jde o tu rovnováhu, být v tom středu, mít dostatek energie a vůle k překonání překážek ve svém životě. Přídavná karta pro znamení lva. A vyšla karta síla. Je boží vůlí, aby se člověk stal božským. Síla, jíž Bůh působí, je jeho vůle. Výklad pro znamení Panny. Vyšla karta s číslem 9, velké arkány, hermit neboli poustevník. Poselství této karty říká, že máme hledat ve svém cestě, na své cestě životem tu pravou cestu. Hledat to světlo, být tím světlem i pro druhé lidi a udělat si čas i sami na sebe. Být někdy v samotě, tříbit myšlenky a plánovat do budoucnosti. Přídavná karta, poselství pro znamení Panny. Poselství pokora. Jak slepí jsou lidé, nikdy se nezbavují věcí svého tvůrce, ale raději se jej snaž poznat. Poselství pro znamení Vach. Karta smrt s číslem 13. Jde o vnitřní změnu a transformaci. Opuštění staré stezky, věcí, které nám v životě již nevyhovují, vztahů, které nás zatěžují. Je to odevzdání. Je to cesta úplně jiným směrem, než jsme si mysleli. Přídavná karta pro znamení Vach. Introspekce. Pravou podstatu můžeš poznat jen tehdy, budeš-li hledět dovnitř na to, co je v tobě. Poselství pro znamení Štíra. Je tu karta s číslem 12, velké arkány, a je to Vyselec. Přemýšlejte o tom, jestli jste někde neuvízli v nějaké oblasti svého života, kde není pokrok, kde není změna, kde jste odevzdali svůj život nějakým starým vzorcům, strachu a tak dále. Poselství pro znamení Štíra. Duše. Lidské duše, jež dosáhly nesmrtelnosti, přecházejí do společenství Bohu. Tím je dovršena jejich sláva. Poselství pro znamení Střelce. Slunce. Karta s číslem 19, velké arkány, je příslibem nových počátků, energie, radosti, všeho, na co se můžete těšit. Takže, milí Střelci, vyšle vám jedna z nejkrásnějších karet, takže před váma období, kdy se vám bude dařit, kde se budete cítit dobře a budete na cestách. Tak, přídavná karta pro znamení Střelce. Znalost. Cností duše je znalost. Ten, kdo je znalý, je dobrý a zbožný, ať
tím se stává božským. Výklad pro znamení kozorova. Pro vaše znamení vyšla karta s číslem 20, karta soud. Ukazuje to na nějaké osudové, karmické vazby, záležitosti, které se můžou s podzimem ve vašich životech objevit. Ano, budeme všichni sklízet to, co jsme zaseli. Přídavná karta pro znamení kozoroha. Modlitba. Modli se, abys u Boha našel milost a alespoň jediný jeho paprsek osvítil tvou mysl. Výklad pro znamení vodnáře. Vyšla karta s číslem 6, velké arkány a jsou to zamilovaní. Na tomto obrázku této tarotové karty vidíme dva zamilované pár. Nad nimi je anděl, který jim většinou žehná. A je to karta vztahu, lásky, ale také rozhodování, že máme dát do pořádku náš partnerský život, že máme hledat i vyšší oktávu lásky, což je ta láska božská, bezpodmínečná. Přídavná karta pro znamení vodnáře. Lidská mysl. Všechny myšlenky člověka jsou vytvářeny jeho myslí. Dobré, když je mysl oplodněná Bohem, a zlé, když je oplodněná jakýmkoliv démonem. Výklad pro znamení ryb. I zde vyšla karta s číslem 18 a to je měsíc. Říká to vašemu znamení, abyste se také zaměřili na cykly luny, na to, jak na vás působí novoluní, jak na vás působí přibývající luna a jak na vás působí úplněk i luna ubývající. Jak na vás působí cykly luny, když prochází jednotlivými znameními. Pracujte s lunárním kalendářem nebo si zjistěte během měsíce, jaký je cyklus luny. Uvidíte, že vás to podpoří v tom, co vlastně děláte, jak se cítíte fyzicky i psychicky. Přídavná karta, poselství pro znamení ryb. Zbožnost. Zbožnost je znalostí Boha. Kdo ho poznal, je naplněn vším, co je dobré a jeho myšlenky jsou božské. Milí diváci, přeji vám, abyste prožili podzimní rovnodennost co nejlépe, abyste ji prožili v kruhu vašich blízkých, v přírodě, abyste se zaměřili na to, co je pro vás potřebné. A těším se s vámi na shledanou při dalším vysílání. Mějte se pěkně.